Tak přátelé, je to tady. Konečně to, na co jsme čekali několik týdnů, nový Hilo náramek, který v podstatě je velmi inovativní. Já nebudu moc mluvit, já spíš vám budu ukazovat, protože jsem z toho nadšený, moc jsem se na to těšil. Akorát to budu muset nějak otevřít. Jo, tady je to zadělané. Takže to jsem si nějak nepřipravoval, právě abyste viděli úplně od začátku, jak se to celé rozbaluje. Tady to plno, je to plné. Jsou tady i náhradní náramky, jak vidíte. Na výměnu barevné jsou tady v podstatě tyhle ty kamínky Germania. A to ukážu, to se na to připraví. A má to takové hodně zajímavé příznivé účinky na tělo. Tady máme, je to krabička jak u iPhoneu. Se dívám, to je zajímavé. Čas mu vidíme, jakým směrem se vlastně společnost dává. V podstatě jde o to, že opravdu to je velmi inovativní společnost, technologicky inovativní společnost. A dívejte si na toho krasavce. Snímač, krásně vytvarovaný. A když si k tomu dáme potom jiné náramky, tak to bude vypadat velmi zajímavě. Můžete to v podstatě potom párovat v oblečení, tak já se tady páruju vlastně různé druhy hodinek, tak na druhou ruku si dám v podstatě na naše Hilo. Takže takhle si to připravím. Jenom upozorňuji, není to místo hodinek, jo? Určitě to není místo hodinek, ale je to víceméně náramek. Takže velmi hezky doplňuje také. Doplňuje v podstatě vaše hodinky, váš prstýnek, jestli nosíte prstýnky. Já jsem nikdy moc náramky nenosil, takže to nemůžu ani nasadit, nicméně jde to. Vidíte? A když se ještě vyměníte k tomu nějakou jinou barvu podle oblečení, tak si to hezky sladíte. Samozřejmě tyhle ty kamínky Germania si nasadíte na to. No. A je to. Vidíte? Na to velmi dobře. Kamínky se potom sunou dovnitř, aby to bylo na kůži. A můžeme ještě vyzkoušet potom výměnu náramků. Takže mi se to moc líbí, sedí to, je to hezké, je to vychytané. A já si myslím, že společně s aplikací na vašich Androidech nebo iPhonech to bude fungovat skvěle. Takže jdeme na to, vyzkoušíme to.